Dobrý den, jsme stále ve čtvrti Altrincham, v jižní části Manchesteru, na domě, který se nachází na ulici Derby Street. A potkal jsem tady Martinu, které jsem se chtěl zeptat na to, jak se jí líbí v Anglii, v Manchesteru, a ať nám přiblíží, ať nám řekne nějaký svůj pohled, co si o tom vlastně myslí celkově. Takže moje jméno je Martina, bydlím tady půl roku, přiletěla jsem v únoru a pracuji tady kousek v Hailu v Picolinu. Chodím tam pěšky, je to fakt kousek a je to tady docela poklidná čtvrť, takže v pohodě. A co si myslíš tak celkově o tvojí úrovni angličtiny, když jsi přijela sem tady a jak jsi na tom teďka? Když jsem přijela, tak angličtina nebyla dobrá. Mm-hmm. Pořád to není moc dobrý, ale určitě se to zlepšilo. 100% se to zlepšilo a navíc tady je spoustu možností, takže i od září budu chodit na kurz angličtiny a ty možnosti tady jsou a je to super. To je dobře. A jaký je tvůj další plán? Jak dlouho uvažuješ, že v Anglii chceš zůstat? Dlouhodobě, krátkodobě? Popravdě jsem si myslela, že tady nevydržím ani měsíc, že se mi bude stýskat po kamarádech, po rodině, ale nějak se to dá zvládnout. Dá se to zvládnout hlavně a zalíbilo se mi tady. Neuvěřitelně se tady osamostatníte, je to obrat o 180 stupňů, úplně super tady. Jo. A hlavně konečně dospěla jsem, si myslím, a užívám si tady život. Dobře, tak jo, tak to byl názor teda Martiny na to, jak se jí tady líbí. A já se s vámi pro dnešek loučím. Naschledanou.